Ano, takže pojďte prosím a pak uvidíme, kdo tady bude první. Můžeme? Ke startu, pozor, teď. Takže je to pozor, teď. Na druhém místě je... Andri, pojď, pojď! Nejmám, dáme, že to tam bude pohatá, ale to se rozbíjí za tak začneme od třetího. Třetí místo Michal Bajcar. Pánové, gratulujem, Míšo. Druhé místo Matyáš Nekula. První místo Matouš Meška. Gratulujem. Tak, to máme pánskou kategorii. Kluci dostanou medaile, diplomy a krásná trička funkční s logem olympijského běhu. Jehož předlohou byla kresba Emila Zátopka. Má to stylizovaný běžec. Takže ještě jednou zatleskáme našim borcům. Gratuluje vlastně kluci. Děvčata. Třetí místo Andělka Prokopová, základní škola TV. Druhé místo Saša Soustružníková. A na prvním místě Bára Míčková. Gratulujeme a přejeme vám všem úspěšný školní rok. No a těmto děvčatům obzvlášť. Tak a dostáváte holky taky krásná trička, diplomy, medaile a hlavně máte dobrý pocit, že jste stáli tady na stupni vítězů. Ještě jednou zatleskáme.